Takže čau lidi, zdraví vás Sky9, teda Kavier 9 a jsem tu s kámošem Martinem a s Ferdou. Čus. Budeme natáčet multiplayer let's play normálně z Minecraftu a sorry za ty trochu větší lagy, protože natáčím a ještě k tomu mám spuštěno mnoho souborů, takže já si nějaký vypnu. Tak tohle vypnu, tohle vypnu a Skype se vypnu. Takže Ferdo, ty běž na krávy a my jdeme do lesa. Tak jo, ale já se ztratím. Víte, jak jsem... Tak, ty jste možná slyšeli to, jak jsem vypnul Skype, ale to nevadí. Možná se divíte, proč nemám skin, protože nejde mi nějako na Minecraft Levobrovský. Jestli mě teda slyšíte. A už se mi to jako rozjíždí, ale vidíte? To bylo vážně kruté. Peču na ty krávy, pak je zabijeme a budeme mít večer. Už mám, dobré, už to nejsou lagy. Tak omlouvám se za tenhle lag, to byl takový menší fail. Takže neříkejte, že nemám originální, protože mě fakt nešel Minecraft.net, neboli Minecraft.net a v příštím díle už budu mít skin a to už je. Ferda nemá skin, protože ještě ho nemá koupený Minecraft, už pro něj máme ale přichystaný gifko, takže v příštím díle už by ho měl mít. Že jo? Jo. Už ho budeš mít, že jo? Tak, my si postavíme, My se budeme snažit dostat asi do endu a zabít draka. A první musíme zabít endermany. A proč endermany? Jo, vlastně, aby jsme se na endu tvarili. Já jsem myslel jako v tom endu, že budeme zabíjet. To by šlo taky. To by bylo hustý. Hele. A nejdřív si musíme natěžit diamanty nebo železo, aby jsme si dali věci. Diamanty. Tak jdeme už si stavit barák. Tak jo, tak já udělám farmu. Na co ještě ty máš semínka? Jo, 17. Tak postav. Tak mi dejte dřevo, já ho postavím, barák. Takový, já postavím takový menší, jako. Aby to. Já jdu zatím na nějaký ještě semínka, jo? Kde ho postavíme? Asi tady, jako, jak jsou, no, jak tam je. Já jsem ho docela chtěl postavit v endu, až bychom tam byli. A proč? Že bychom si tam nemuseli furt to teleportovat, že bychom tam... No ale měli bychom... My se tam portneme ale jednou a zabijeme toho draka. No ale mohli bychom to si tam enchantnout ty věci. To ne, to by, sorry za tenhle menší to, my jsme si tady to, oni jsou totiž ty, tady je totiž Martin a Ferda jsou u mě, protože nám nějako nefungoval inťák, takže jsme nemohli přes Skype, že jo? Jo. Takže to bylo... Tak jsme se sešli. Ale už se známe hodně dobře, takže ve skutečnosti jakoby jsme bratranci takový. Zničím to dřevo, tady jsem to failnul. Tak já udělej crafting. Já? No, Kavier. Já vím. Kde jsi? Sakra. No, tady stavím barák. No, na té rovné plošině. Ten nahoře, dobrý. To musíme se na dvůr. Já pak půjdu na krávy, až budu mít nějaký... Takovýhle malej dům stačí, ne? Jo, to stačí, mám jídlo, takže
Já to zničím. To nic. Chtějí crafting. Houdej ty, ne? Já mám jedno dřevo, já jsem tě všechno dal. Kolik máš? Jedno. A ještě 2 mi dej. Ne, 3, 4. A v dalším videu už budeme 4, myslím, nebo ne, další video to ne, to už je ještě moc brzo, tak protože my jsme tady 3 a ještě s náma bude hrát Náš kámoš, který dnes včera odjel. no takže on jel na dovolenou, když jsou ty prázdniny, že jo, tak Ale podlahu uděláme, ne? podlahu, ale pečem na to, ne? No tak jo. A kde mám Hele, udělat? máš opečko? Že já jsem viděl, že nemůžeš ničit to. Což má rád. Dobře, Já ti mám dám. OP. Jak se jmenuješ? Je. Já udělám bobovou polívku. a Ten potom- kolik? 7. Udělám crafting. Ale, Je, ale jsem- tak kluci to je nějak moc malý, ne? Není. Se nám sem nevejdou taky. Jo. Postele 1, Já mám 2 crafting. a 3. Aha, jsme taky. Mám udělat nášlapný tlačítka. No co? Já jdu udělat dveře. Já jdu... Já jdu udělat tu farmu. Když jsme našli spawner, to jsme si udělali XP farmu. No ale to budeme dělat až potom někdy díl. Až zabijeme, Ne, to budeme dělat v jiném videu. Prostě v jiném videu. Ale mě to taky blbý připomínky pár. Asi se ptáte, proč má Ferda jméno Ferda, protože se furt, když byl malý, tak se furt koukal na Ferdu Mravence. no co, byl skvělej. Strapně Fardo. No co, byl skvělej. Každý se na něj koukal. A dokonce se zamiloval i do Berušky. A ty- Brouk Pitík jeho kámo. A teď si děláme srandu jenom. Ale je to pravda, že jsem ho pojmenoval po jeho hlavním hrdinovi, když byl malý. Máte semínka? Ale co, kdybychom si na střechu Čudil. dali sklo? Co? Co kdybychom si pak na střechu dali sklo? Jo? A kdyby pršelo? No co, ale stejně nám nebude pršet. Musíme udělat truhu. Tak ji udělej. To A- počkej, já ji udám. Já ji udělám. A udej tu dvojitou, jo? A proč máme 2 crafting table? Já jsem tam jeden dal. Nech to být. Tam budeme mít mezi tím fornejsku. Já ničím. Pozor! Pozor, já nemůžu... No, chvíli počkej. Já to udám se tím tady. Já můžu udělat velkou. A teď to video nebude moc dlouhý, protože my natáčíme poprvé, tak to chceme vyzkoušet. Jenom takový, jestli se nám to povede, tak to dáme na YouTube, pokud No. ne, tak Jestli se vám to taky bude líbit. no, tak no. Takže... Ale už mám tu farmu. Tak bychom mohli jít na železo. No, můžeme jít potom do nějaký tý a já si tady udělám, když mám ten mod Race Minimap, proč ho nevyužít a udělám si tady waypoint. Já si tohle udělám taky. Jenom Ferda nemá ten mod. Tak Si opak ne, stáhnu. náš house. Ne. Náš barák, neumím anglicky. Tak nastavíme si nějakou, To máš pravdu. no ty můžeš být taky ticha. Taková krásná červená. Akorát, že máte někdo nějaký styky? Jo, ty jsi už vyrobil krumpač, já si vyrobím taky. Já mám Jo, taky. tak. A já si jdu tady na